nemáte žádný fotbal, hokej ani. Co máte, co my nemáme? Moře máte, ne? Máte moře? No, máme. Pro změnu žlutý. No, vždycky děsnou radost, když mi záda kryje študentík po škole s nabiflovanou teorií. Od vás nepotřebuju žádnou lekci. Pojďte, co koukáte, máme výjezd. Vypadá to jako loupežné přepadení, které někdo zakamufloval jako sebevraždu. Zapisuje někdo tyhle brilantní teorie? Bylo by škoda, kdyby o ně svět přišel. To je někdo od vás, znalste jí? Kolik mrtvých vietnamských holek jste vyšetřoval? No tak proto ti dali tuhle ťamanskou kolegyni. Vstup do pekla. Vůbec jmenuje Sapa. Je to jediná oblast ve Vietnamu, kde sněží. Co řešíš s Polanským? Volal mi. A co chtěl? Číslo na Haje Chana. Z rodiny Chanovej? Znásilnil tvoji sestru. Věř mi, že ti rozumím, chlapče. Co chlapče? Dělali tvoje komovny? Bez právníka už nebudeme mluvit. To jste ho musel takhle ponížit. Pro Vietnamce je úplně nejhorší, když ztratí tvář. Policejní brutalita! Ne to, netoč to! On by to nikdy neudělal. To je policie! Co se stalo? Najděte mi moje dítě! Celý jsi to posral! Takže jste ho nechal odjíst. Podle vás jsou všichni Vietnamci jenom kšeftaři, co? A já jsem co? Holka z večerky, ne? Tamhle. Ne, tamhle. A tamhle. Tamhle je taky, no, on je úplně všude. Promiňte, fakt mi připadáte všichni úplně stejný. 50 odstínů žlutí.